Zdar. Dobrý Ja. den. No. Hello. It's me. I'm Jason. And vítáme vás tady u dalšího partu na naší bombičku, Allahu Akbar. Dneska tady bohužel už není Jerry, ale pozvali jsme si tady odborníka z Istvámu, který nám tady přijel ochotně až k nám do našeho kraje, kde to s námi defuse, ne? A bude nám k tomu říkat prostě totální věci, prostě, které musíte znát při každém defusentu bomby. Takže já tady vítám pana Islámistu. Zdar. No. Tak jdeme už na to, ne? A je to dobré. Papán. V minulém díle jsme začali od druhé bomby, zapomněli jsme na tu první, tak si dáme tu první, protože ty další jsou těžké. To moc mainstream. To je jedno. No, dobrý. Nožav manuál. Žhavej jak plotinka. No shit. Ježiš, to je těžký. Máme tu kabeláž. Kabeláží. Dobré, tak všechno prestižní. Tak jo. No, 5 kabeláží. 5, jo? 5, no. Je poslední drát černý. Ne, Jeden drát je červený. ano, A více než jeden drát je žlutý. ne, Žádný drát není černý. ano, není. Druhý. Dobře. Jo, teď tu mám znaky. Hieroglyfy. No. Takže svícen. Takový spojený tiskací AE. Potom otočený Počkej. Svícen, jo. No, svícen AE. Potom vole takový... Počkej, svícen tu není. Jo, už vidím. No, AE. No. AE, potom takový otočený N s háčkem a s odsázkem špinalinkým. A potom si víš, co je to OM. Vypadá to jako balon, nebo lampička, žárovka. Ne, vypadá to jako hlava z rameny. Jo, přesně tak. Dobrý, takže první tu 6, Jakou 6, kurva. potom to euro. Ne, takže AE, svícen, N a hlava. No, dobrý. A teď bílý tlačítko a bord. Co mám dělat, když je to fakt dobré? Ty vole, radši se věnovat manuálu. A bord, jo. No, bílý. Máš tam kontrolku. Takový proužek s 3 písmenama na bombě. Jo, MSA. Jenom. Jo? I bývá více těch proužků, pak tam není žádný jiný. Počkej, Počkej, ty myslíš zase tam to, vole, tam jsou 3 písmenka, je to červený a má to svítit. Jo. No, Jo. tak tam je MSA. A nesvítí, jo. Ne. Tak ho drž. No, tak tam mám červený proužek, no, teda, tím pádem. Tak až tam bude 69. Oh, sorry, špatný papír, až tam bude 1. Lepší. 2006 later. Oh damn, no to. Co dál? No co dál? Bomb defuse D. Modrý nápis, co s ním? Klikni na něj. Nefunguje. Mám tady continue na to, zkusím kliknout, no. Ale loading. Ty vado. Ok, tak jdem dál a skončili jsme asi tady. Nebo tady? Spíš tady. Dělej, hovado. Ty hovado. Co mi říkáš hovado? Já ti neříkám hovado, jako kdo to řekl tady zase. No, pojď dále. Takže, kabely. Ale počkej, to jsou jiný kabely. Vydrž, co tu máme ještě? Tak začneme tím nejlehčím. Nebo morzovkou. Morzovka? Počkej, na jaké jsi stránce? Kde jsi šel? No na 3.2 nebo 3.3. Ty krávo, to co bán. No dobré, morzovka.
Čekej na dlouhou pauzu. Neříkej 2. No teď. Krátká. 3 krátký. A? 1 krátká dlouhá a 2 krátký. Ta. 3 krátký, mezera 1 krátká, dlouhá, 2 krátký. Počkej. 3 krátký, 1 krátká, jo. To znamená se. No. Se. To není. Je mi líto. Si děláš prdel. Já ti říkám, Počkej, potom je 3 krátký, potom je mezera a 1 krátká. 3 krátký, Nebo- mezera 1 krátká, dlouhá, 2 krátký. Tuším. Ale počkej, zase mezera, tak já ti to řeknu znova. Takže 3 krátký, mezera. 1 krátká, 1 dlouhá a 2 krátký. Potom krátká, dlouhá, krátká, dlouhá. 1 krátká. Jo, asi to vidím. 3, 5, 2, 2. Hej, dobře, hovno. No, teď to mám žlutý tlačítko a abort. Že tam máš Snickers, nebo co? Že tam mám žlutý tlačítko a abort. Takže je modré, jo. Ne, růžový, ty vole, zhaslo světlo, do píči, rozsvít Jace, ne, nevidím. Ono mi rozsvítil světlo. Tak, už bychom mohli říct. Takže počkej, kolik je tam baterií? 2 malý, zatím vidím. OK, Dvě malý, dvě malý. je tam kontrolka? Máš tam Jo, zase jo, kontrolky? svítí. Počkej, tady jsou 2 kontrolky. Je tu, A co tam, co na nich je? svítí je svítící MSA a svítící CAR. No. No, No. no a co s ním? Modrý je teda, jo? Je žlutý. Jak žlutý? Budík. Jak žlutý? Žlutý tlačítko a jo, abort. Držo. Modrej. 4 na jakákoliv pozici. Hotovo. Teďka, vole, takový ty barevný dráty. Jaký barevný? Prostě jeden svítí, má tam znak a buď je barevný, To nebo si dáš prdel, to jednobarevný. neumím, ale to jsme To je prdeli. hajzle, tak jedem dál, jdem na to. Ne, nech to musíme stejně udělat. Takže zleva jdeme, jo? Takže co má No. jakou barvu má ten první? Takže nesvítí, je červený a má takovou debilní hvězdičku. Pavna. Takže počkej, takže je jakou barvu? Červený. Čistě červený. Čistě Kontrolka červený. svítí? Ne. Má symbol? Jo. OK, takže krátká, dlouhá a taková přerušovaná. Tak si píča. Pro mě je bej do kulata. Přestřihni. To řeknu, ty vole, rovnou. Dobře asi. Teďka druhý. Ten je modrý, nesvítí a nemá symbol. OK, to znamená, že je modrý, to tady toto. Ale vem to švihem, prosím tě, mám minutu a půl. Poslední číslo je sériové čísla. 0. To je sudy? Jo. Přestřihni. Dobře, další bílej nemá znak, nesvítí. Rychle. Kurva, bílej. Přestřihni. Potom další bílej nesvítí a má znak. Přestřihni. Dobře, teďka červeno-bílej má znak a nesvítí. Minuta! Přestřihni. Dobře, hotovo. Teďka tu mám jo, ty barvičky. Rychle, Jaký ablika barvičky? zelená, Simon říká si. Piča. Bez piči, to zelená. nevidím, pičo. Ne. 50 sekund. Zelená, jo? Jo. Sériové číslo? Co s ním? Jaké je? 0, RNML 0. Dobré, takže máš 0 chyb? Jo, Zelenou, zmačkni zelenou. dobře. Čekej. Zelená, jo, zelená, modrá. Zelená, žlutá. Dobře. Zelená, modrá, zelená. Zelená, žlutá, zelená. Hotovo, kámo, my jsme to dali. 20 sekund. Do píče. To je jako vážně? Ej, ale já už bych to asi ukončil, to zase nemá půl hodiny. No ale Můžeme rovnou natočit další. Dělej. Ne, Ne. natočíme další. Ne, kurva, nejde. Dobře, tak poslední bomba. Pak Dáme 3 bomby vždycky. fair game, ok.
This screen is for your eyes only. Kdyby byla morzovka, začni, okay? Dobře. Co to kurva je? Dělej. Kámo, morzovka tu není. Aha, co tam je? Modrý tlačítko hold. Nedáme to. Tady je 6 vole těch portů, nebo ne portů. Modré hold, jo? Jo. Máš tam nějaké tyto poroušky zase? Počkej, jinak, máš tam poroušek FRK? Jo, rkvé. A svítí? Ne. Tak ne. Drž ho, dělej, drž ho. Červený. Jednička na jakékoliv pozici. Alright. Budík! Jo, takže teď tu mám ty... Teď tu mám ty takový ty kabely, co neumíš, takový to... Dále. Vem to švihem, jo, zbývají 4 minuty, takže takový ty kabely... Co to máš? Jednička červená do Bčka. Ty vole, to neumím. To neumím. Tak na to serem a jdem dál. Neseru, to musíme dát stejně. Takže, máš tam 1, 2, 3 a ABC, jo? Jo, jednička Takže. červená do Bčka. Co? Jednička červená do Bčka. Jo, takže červený. Přijmi ho. Špatně. Ty jsi idiot, ty jsi nepoučil, měl ses to naučit do tuto partu, ty hovado. Kurva, ale to nejde naučit. Dobré, neho. No ty vole, už jsem ho přestřihl, později, idiote. No. Dvojka, modrá Bčko. Dvojka, modrá Bčko, nestříhej. Trojka, černá Bčko. Trojka, černá, do Bčka. Je z trojky? Aha. Stříhni ho. Dobře, hej, hovno. Já jsem střihnul to Bčko, bylo to dobře. Mám 2 chyby, 2 a 3/4 minuty, takže 4 nic, 5 nic a 6 červená do Bčka. Tam jenom jeden drát, jo? Jo. Nechej ho. Jak si myslíš, že to dopadlo? Ale já to nechápu prostě. Tady si ten čum, je tady. Červené dráty. 6. červený drát. Přestřihněte, pokud je připojen k Ačku nebo k Cčku. No, tak to mají bublí, nehlasíme to. No dobrý, a tohle je the end a jdem asi hned natočit 3. part, ne? No dobré, nazdar, čau, já se loučím prostě. Teď vám tady zarepuju Wade OK. Ne, to je dobrý. Blank, press, Hej, čerá, on se to protahuje, největší kretén. Okay, middle, yes, blank, no, press left, vote, wait, press nothing ready. Okay, right, you, middle, first, what, rest, Já to řeknu česky, on se s váma loučíme, jo, zdar. wait, left, for nothing, right, blank, middle, no, okay,